Ahoj, Adélo. Co děláš? Vzpomínám na náš tábor. Letos to bylo super. Jo, bylo to super. Jenomže v soutěži družstev jste vyhráli vy. A já si tak přála, aby vyhrálo naše družstvo. Víc jsme byli lepší. Byli jste dobří, ale my vyhráli právě. Ne, my jsme se po celou dobu více snažili. A víš co, Matouši, ať je to tak, jak to je. Spíš mě mrzí, že jsem si to tolik přála. Dokonce jsem se za to i modlila. A nic. Proč? Co mě Bůh neslyšel? Protože i já se pomodlil, abychom vyhráli. Matouši, vážně? Proč? Víš co, pojď si přečíst evangelium na neděli. Třeba tam najdeme odpověď. Ježíš odešel z Genezareta a odebral se do Tyrského a Sidonského kraje. A tu z toho kraje vyšla jedna kananejská žena a křičela. Smiluj se nade mnou, pane, synu Davidu. Mé dcera je krutě posedlá. Ale on jí neodpověděl ani slovo. Jeho učedníci k němu přistoupili a prosili ho. Pošli ji pryč, vždyť za námi křičí. Odpověděl. Jsem poslán jen k ztraceným ovcím domu izraelského. Ona mezi tím přišla, klanila se mu a prosila. Pane, pomoz mi. On jí však odpověděl. Není správné vzít chléb dětem a hodit ho psíkům. Ona řekla. Ovšem, pane. Jenže i psíci se živí kousky, které padají ze stolu jejich pánů. Na to jí řekl Ježíš. Ženo, jak velká je tvá víra. Staň se ti, jak si přeješ. A od té chvíle byla její dcera zdravá. A co mám já společného s kananejskou ženou? Možná tě má naučit, jak a za co prosit Boha. Co mě napadá jako první je, že někdo z našeho družstva prosil usilovněji než ty. Bylo to pro něj důležitější. Sama si říkala, že jsi se dokonce i pomodlila. Modlitba s prosbou, anebo jen prosba k Bohu, by neměla přicházet až po tom, co všechny ostatní prostředky selhávají. Ale především by měla vycházet z tvé velké potřeby a touhy. Ale já po tom vítězství vážně toužila. A opakovala jsi tu prosbu? Ne. Přece stačí, když prosím jednou. Adélo, to je zajímavé, že když od našich něco chceš, dokážeš prosit a škemrat do nekonečna. Proč by to s Bohem mělo být jinak? Takže si po tom vítězství zase až tak moc netoužila. No, jak jsem další večer byla tak unavená, že jsem na tu prosbu neměla sílu. Usnula jsem. A proč si nepoprosila Boha další den? To už nebyl čas. Ta kananejská žena prosí, i když jí nejdřív Ježíš vůbec neodpovídá, a potom jí i namítá, že není jeho víry. A ona to přesto nevzdává a opakovaně prosí, protože Ježíšova pomoc je pro ní tolik důležitá. Tolik v něj důvěřuje a doufá. Napadá tě ještě něco důležitého? Vlastně šlo jen o naše táborové soupeření, o pocit vítězství. Často prosíme, aby se nám něco povedlo, aby nám něco dobře dopadlo, anebo abychom se vyhli něčemu nepříjemnému, co nechceme dělat. Takže naše prosby by měly být ze srdce. Hlavně vedený láskou k našim blížním. Je rozdíl, jestli prosíš za hrdost, že jsi vyhrála, anebo jestli prosíš, abyste vyhráli, protože to posílí vaše družstvo. V našich prosbách bychom měli myslet více na druhé, než na sebe. A pokud prosíme za sebe a je to pro nás důležité, pak bychom měli být v těchto prosbách vytrvalí a nepřestat, když neuvidíme okamžitý výsledek. Přece jen Bůh zná správný čas, kdy tvá prosba dojde k naplnění, ale jen, když ji budeš myslet dostatečně vážně. Prosby by tedy neměly přicházet z naší pohodlnosti, aby nebyla nahrazena naše námaha. Měly by být pokorné. Pýcha a touha o sebe prosazení tam nemají místo, viď? Správně. Další, co mě napadá, je, že bychom měli Bohu vždy plně důvěřovat. I když se ta prosba z nějakého důvodu nevyplní, i tak Bohu poděkovat, protože jeho jednání je vždy správné. Třeba časem pochopíš, proč se tvá prosba nesplnila. Nejhezčí je závěr evangelia, neboť Ježíš prosbu pohanské ženy vyslyší, i když není jeho víry. Ano, v tom je jeho velikost a nekonečná láska k nám. Měli bychom prostě žít v klidu, radosti a velké důvěře, neboť jsme Božími dětmi, které mají milujícího a všemohoucího Otce, který nejlépe ví, co je pro ně dobré, a z velké lásky jim naslouchá a sklání se k ním. Dobrá, Matouši, ta má prosba nebyla až tak důležitá. Stejně jsem prožila super tábor a ráda na něj vzpomínám. Na všechny ty úkoly, které jsme plnili. Někdy to byl vážně oříšek. Čím víc to bylo těžší, tím víc nás to spojovalo. Takže mě to vaše vítězství až tak nemrzí. A jaký dáme úkol? Milí diváci, napište nám, co je důležité, když prosíme. Stačí pár slov.
Odpovědi pište na adresu vesela@bcb.cz. Tři nejrychlejší z vás dostanou odměnu. Těšíme se na vaše odpovědi. Tak zase příště. Ahoj! Líbil se vám tento podcast? Staňte se odběrateli a sdílejte ho se svými přáteli. Jak nám dál můžete pomoct i vy, najdete na webu podpořtenas.online. Za jakýkoliv dar z vaší strany vřele děkujeme.